Čau, Tlusťochu. Hej, sorry, jestli tady na vás mluvím v tom chatu už. Já to nemám nastavený v borci. Tohle je kámo, jestli si neumí nastavit ani ty speak, tak a mám jas to bude kámo majzlu. Ale to je v pohodě, druhý bubble, mě to zvládne. Druhý bubble. Já se ta p***ovina nastavuje, co to je za old school program, ty vole, tě jak DOS, ty vole. Vím, že Freeze je jebnutej tady na ty pičo píčovinky, ale počítání kundovin, ale já to tady nemůžu najít dobu. Takže ty mi tady ještě můj teamspeak, jo? Takže se má option. No jo, fet je technika, ty vole. Drž píču, ty hubená píčo. Ne, hoši, tak budeš teda bez mě a to chču. To je pět na Discord, ne? To prostě lívnu. Jo, fet jde na Discord, prej. Tak jdem na Discord. No, tak jdeme Discord. Halo, halo. Země volá Fetyho. Země volá Fetyho. A nic. Fety je ve vesmíru, vole. Ani na Discordu. A vy třeba, třeba ty settings teďka flipne dobře, co víš? Kámo, teď nám řekne, pojďte na Skype, ne? Ty vole, zavoláme si, vole. Opat je ready, tak ať jde na můj Discord. Freeze! Přetázíte to vám na dole. Freeze! Už ti to jede, Fety. Freeze! Dobrý, dobrý, hoši, nikdy jsem to nehrál. Jdu prostě do vesmíru. No, kuchnem tě prvního. Jenom... Halo? Konec, že můru, ty píčo, pane bože. Ty píča, prostá, to je v píči. Prvním domluví, kurva. Teď nebudem mluvit nikdo. Kurva! Jdu s Mikenem. Ty píčo. Dobrá tedy, to jsem zemřel. Opatrně, když jsi mrtvej, nemluvíš. Jo, nesmíš mluvit, jsi mrtvej. Nesmíš mluvit. Ty vole, jaký speedrun. Poslouchej, normálně jsem jakoby udělal raketičku v raketě a šel jsem dolů, doprava, potom se vyhodili z pětla, že jsem nalevo a tam jsem našel mé rozjebanýho opata do straček. Před... Jako kde? Já jsem tam byl taky. Před elektrikou. Já jsem vpravo nahoře teď. Jako Miken je safe, hoši, Miken je safe, protože já jsem ho viděl. Jakoby mě z Mikenem. Jak jsem viděl, když byli... Ne, celou dobu jsem byl... Okej, celou dobu jsem byl s Mikenem vpravo. Nebo běželi jsme doprava, jak se vyply světla, tak jsem ho... Běžel jsem skoro na něm a viděl jsem ho, takže to nemohl být on. Takže... Byl, Miken byl vpravo a mrtvola byl vlevo. Elektriky teda byla mrtvola, ne? Je to tak? Jo, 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 jo. Hnedka jo, jakoby vstupejš do elektriky. Já tam počkat, co? Já jsem tam taky. Ale jak jste stihli tolik věcí, když se to stalo asi za 5 sekund. Takže Dolan, Traje, Fety. Já jsem ještě můžu mluvit. Já jsem for fun fakeoval klíč jako vždycky a pak jsem běžel hnedka na elektřinu. A ke mně na tu elektřinu nikdo nedoběhl a cestou na tu elektřinu jsem taky nepotkal žádnou mrtvolu, takže to, že jí ta mrtvol teďka reportuje, mi přijde trošku suspicious. Tak ty jsi totální ale... bestie teda teďka, to jsem ale myslel za hollywoodský skript, koko tam. Kdo to kurva mohl bejt? No doufám, že mě teďka nikdo nekuchne, jak si nezahraju. Protože jsem tady zůstával, já ne, ani nevím, s kým jsem tu zůstal. Já vidím úplný hovno, kdo tohle vymyslel, vole. Miken a Vory. Miken a Vory, Miken a Vory, Miken a Vory. Traje, okej. Okay. Tak, hele, já vím, že to je takový jakoby trošku suspicious teďka, že se začalo být další tělo, ale, poslouchejte mě teďka, počkej, já jsem běžel doprava a teďka jakoby tohle bude taky suspicious, ale já jsem viděl ještě, když se vypnuli světla, tak jsem udělal 180, že až jsem je nahodit a dva další lidi běželi doprava a mám pocit, že to byl Dolan, že to byl žlutej, a ještě někdo a někdo, možná Vincent. Žlutej já a Vincent. No počkej, já jsem viděl doprava úplně první. Ke zbraním zpátky. Co ty no, jsi nevěděl? Fety odnul Mikena. Co je? To co je? To co mají za problém? Já jsem viděl good guy, ty vole. Jim Strahan. Sekunda! Byl jsem na tlačítkách a viděl jako, jsem, že... na scan, jako na live, jestli je někdo no, mrtvý nebo... No, na tom přístroji a viděl jsem Mikena Fetyho mrtvýho, tak jsem šel jako zavoutovat. Okej, okay, traje to není. Vpravo... Počkej, ticho. Dolané ticho, myslím si, že byli vpravo nahoře u toho tlačí, u toho druhého, jak se to jmenuje? Jo, počkej. Toho reaktoru nebo toto. Já jsem byl... Viděl jsem tam Aleše, Voryho, Trajeho. Vory a Traje tam byl. Já jsem byl na takže jediný, kdo tam nebyl, byl Dolan, ale jaké tam se tam udělal? Já jsem dělal ale ruku napravo. No a já jsem tam s tebou musel být i Mikken a Fety, ne? Nebo jako kde chcípli? Ne, vůbec jsem neviděl vůbec nikdo. Já jsem viděl zelenýho, to byl asi Vory. Počkej ticho, já jsem viděl Voryho běžet doleva k tomu reaktoru, tak já jsem běžel doprava. Hele, jestli... Vpravo vůbec nikdo nebyl. Vincene, jestli byly dvě mrtvoly vpravo, tak z největší pravděpodobností je to Dolan a Traje.
podle mě. Protože Trajan byl na kamerách, Trajan byl na kamerách a vypadalo to jako kdyby se tam ventnul, protože tam odnikad nepřišel. A Dolana se neviděl celou dobu. Uploadoval soubor s tebou v té komunikaci a říkal, že jsem neviděl celou dobu, takže buď kecáš. No to bylo hnedka ze začátku, to bylo úplně ze začátku a to je tak 2 minuty zpátky. To bylo dobře, úplně ze začátku, když ani neměl kill na kuda. Naplňat lahvičky a pak jsem šel dělat reaktor, takže jako, nevím, co tady zkoušíš. Jako, já si pořád myslím, že Vinxen je trošku sus z toho kola, kde umřel Bronco a teďka mi přijde, že Vinxen s Alešem to hrajou fakt hodně dohromady, takže... No, jako útočíte na mě, jako, to hodně. Počkej, jakože Ale říká, že to je Dolan a já říkám, my to seš ty, tak jako útočíme dohromady. Vinxen, já si myslím, že to je Dolan. Ale teďka docela inkonzistent, protože na začátku kola říkal, že já to nejsem a teďka říká, že to je teda Adolan, takže... Nebo jako... já jsem si myslel, že to nejsiš, protože se mnou běžel od kamer, ale pak mi došlo, že ses tam mohl ventnout zprava a neměl si kill. Počkej, ne, Dolan. Pro Freezeho teda jsem spíč, ale... No jenže Trajan byl u Fibronovej mrtvoli do začátku. Je to, já si myslím, že to je Dolan. Kdo mě hlasoval? Traje a Dolan. Mhm. Okej. Debil ty. Ty vám je zlá. Dolan, to se děli hrozný výhra, jo. Počkat. Můžeme ještě zlíst? Byl to Dolan Vary? Jo. Vy jste o mě vůbec nevěděli. Já jsem si myslel, že to je Dolan. Počkej, můžeme se říct, že... Já jsem si myslel, že to je Dolan s Trajem. Řekni to, že klipu moc děkuju, já jim nechci do toho mluvit, protože mi asi jebe mikrofon, takže kluci, moc vám děkuju, že jste mě vzali k sobě, že jste mě nechali to vyzkoušet. Karol se rozloučil. Jako Karol se rozloučil v klipu, já vám můžu poslat. Věřím, že to může být prdel, když všichni... Ale mě bylo jasný, že on bude hrát třeba 1-2 hry, protože my prostě už to umíme hrát a on to absolutně neumí hrát a je to takový pro něj... No, já jsem chci poznat 2 sekundy, co jsem zkusil. No, protože jsme mu to prostě nevysvětlili. To jsem někdy... Kroši, dovez mi pizzu, nezabijte mě. Tyrkisovej, kámo, já vidím úplný hovno. Červenej, žlutej, tyrkisovej. Červenej. Tak můžu něco říct, našel Marka, jsem tělo v medbay a teďka jsem viděl, jak tam běžel Camillus a Bubble, ale Bubble byl u drillu a najednou se Camillus jakoby vrácel, jo a Camillus se vrácel jakoby doleva a hnedka tam jak jdeš jakoby víc doprava a nahoru, jak máš teploměr a to tlačí, tak tam bylo tělo. Jako můžu ti na 100% říct, že z komory nevycházel tam se na opravu kabely teď. Majku, děkuju. Tak Kamile... Můžem? No. Tak já jsem mal task, jak jsou tam ty rakety, jak střílaš. A... Tak ty právo nahoře nejsou, ale... No. Jo, to znamená. A ja som tam mal taj quest a vidím, jak ide Bronco s Bablom. A jak som predtým, že som ten quest išiel robiť, tak som videl, že tam idú spolu, tak som iba tak nakúkol, že sa niečo stane. A potom vidím Bablo uteká naspäť, tak som utekal s Bablom a potom vidím Mikena, tak utekám s Mikenom do tej runky a reportli sme telo. Jo, takhle. Takže si myslím, že to je... Takže Bubble, teď Bubble. Ja som teď dělal svoje otázky. Ja som teď dělal vykřišníky, tak som na nich klikal. To je pravda, já jsem ho tam viděl těch vykřičníků. Já jsem tam teprve přišel a šel jsem s Mikenem. A jediný, kdo byli umrtvali je Kamil, Bubble a Miken to nahlásil. Byl tam aj opat a on potom povedal, že si jde prepisu. Jo, takhle. Takže tady to už znamená, ty tenhle holický skript. Ale mě se nezdá Kamil, hoši. Legit. Tak nezdá Kamil. Jako Kamil řekl, že střílel raketu, ty vole, a jo, to jako to opravil, to je takový zvláštní. No. Mně se nezdá Bubble u stromku, jo, ale on je taky trošku. Já jsem tě to je zbytečný, si s ním zahrajem znova, až se to trošku naučí a bude se mu chtít, tak si 100% zahrajem znova. To je bez problému. Vinxen. Kurva, já mám medbay a oni... Pojďte za mnou. Ježíš, ono to není vizuální, že? Ten task. Ono už to není vizuální, ale prostě... Já zůstanu s tím, s Warrym, ale on to může fejkovat. Warry a Vinxen to nejsou. Nebo takhle. Vinxen to může bejt a teďka mě může kuchnout, ale největší pravděpodobností to není. No. O kurva. Bylo
byl jsem dole. Počkej, jsem nechci mluvit. A mrtvola byla vlevo dole u toho, jak nabíjíš ty bombičky, nafukuješ tím oxygenem. Autučko. A kdo se tam pohyboval celou dobu, tak je Traje a Bubble. Je to tak. Takže Traje, teď bych, co mi k tomu řekni, co se tam tak motal, teď. No já jsem víceméně pobíhal mezi kamerama a mezi dolem, protože jsem na kamerách viděl, jak je tam Bubble a Mikken, tak jsem si myslel, že ho Bubble půjde zaříznout hnedka na začátku, nicméně jsem tam doběh, tak ho jakoby nezabil, pak jsem se tam vrátil na questy a byl tam vlastně mrtvý Mikken, no. A Bubble tam byl v tu dobu taky, jsem se tam po druhý vrátil, takže jako... Jsem si dost jistý, že to nebyl teda ještě self-report od Dolana, protože jakoby když jsem dodělal ten jeden quest a byl jsem tam s Dolanem, tak jsem viděl, že on jakoby stál u mrtvýho těla, že tam jakoby to tělo nepadalo, takže okay, Dolan to určitě nevím. Prostě šel jsem do jak je to, autůčko, ještě pojďme. Já byl to on, kokrá. No, Bubble! Je to Bubble. Byl jsem dole, byl tam Dolan se prostě nějak jiným. A co ty tam dělal, Bubble? Počkej, Bubble, ty vědeť, Dolan na začátku dole vůbec nebyl. Ale já hlasu pro Bubble, když to není Bubble, tak je to tak. Ticho! Bubble, jaký jsi tam dělal task? No, máš tam. Ne, jaký jsi dělal ty, ne, co tam máš? Mission failed. We'll go next time. No tak ty teď prdeli, Bubble, vole. Já si myslím, že Kamil na začátku píchnul toho, no, protože se nešlo. My jsme tam mali největší double kill na světě a mohli jsme strhnout. Ty jsi tam afkoval, ty kokot, ty si ho nezajebal. Jak afkoval, kámo, ty jsi to úplně... Všetci išli do lava, tam nikdo nebol. A necháš tam normálně Mikena naběhnout reportnout. Prostě, jakoby... Alež tam nepolečil. Byl jsem tam. Dobre, ale počkej. Ale já tam musím... New lobby. Já jsem šel domů pro pizzu, kurva. Počkej, ty jsi slyšel pro pizzu, bol si... Jakou pizzu máš opaté? Sírovou, já jsem čekal dole venku, na měli jsem zvládět. Jenom aby to byla sírová, já ti nevěřím. Já jsem to nepřítal, okej? Kuma, a jestli zase budu crewmate, vole, 13 kol v kuse, tak to tady rozmrdám. Ale co pak? Bráško, co jsi to tam kuchnul na začátku u klíčku? No, prosím. jakou máš obranu? Jako obranu? No teď si běžel doslova od kuchnutýho. Borci, hlasujte Voryho, když to není on, tak jsem to já. No my nevíme, já, když ale to není on. Já jsem taky viděl Vory, jak se tam v začátku nějak vlastně pojeboval. Vory, já jsem udělal to bludiště, kde musíš udělat toto, vyply se světla, běžel jsem schválně zpátky na začátek a tam mrtvola a Vory tam je. Vory obhajba? Já jako mám pocit, že tohle je Alešův self-report jako. Jo. Máš pocit, jo? Jako je pravda, že Alešův self... A Vory to si dělal celou dobu. No, udělal jsem klíč, udělal jsem raketu, šel jsem dolů. A teďka to všichni odešli. A teď jsi kde? Teď jsi byl kde? Teď jsem dole pod tím. Já jsem šel nahoru kontrolovat, jestli tam je mrtvola. Opat tam pořád stál u toho klíče. Já jsem odešel, šel tam nahoru Aleš a najednou tam je mrtvý opat. Jako já jsem tě voltnul. No hele, já bych ho to Voryho a dali tam bol. Ale já jenom dodám, že jsem... No jako jsem to já nebo Aleš v tom případě, tím pádem nasoukněte oba, jestli to... Okej. Ne, byl jsem jenom Voryho a uvidíme, jestli padne jenom kill, jeden kill nebo ne, tak když padne víc než jeden kill, tak pak voltem Aleše. Ale to můžeš voltnout oba rovnou. Ne, protože... Můžeš voltnout oba. Ale běžel jsem chtěl říct, že já jsem viděl dole a běžel dole, potkali jsme se oba solo a neříkli jsme se. Běžel tam, že jaký to je Aleš, tak teraz prosím, nebude votovat nikoho, teda killovat. Byla tady to logiky. No ale jako killer může... Mute. Teď mě nemůžou zabít, by the way, vrahové. Oni si budou... Já můžu dělat tásky jako kokot, protože vrahové mě nezabijou. Vůbec, prostě... Já to tady speedrunnu, ty tásky. Nejdřív se podívám, jestli tady není nějaká mrtvola. Není. Jako, když mě teďka vrahové zabijou, tak jsou to retardi, víš? Protože já jsem podezřelej. Já si to speedrunnu. Bubble se mi nějak nezdá. Vidím úplný hovno. Oh, byl jsem na kamerách a vidím mrtvýho Kamila u Vitals. U čeho? Čeho? Tabulka se ukazuje mrtvý a živý lidi.
Je to jasný. Na obranu Aleše jsem ale zalešen teď bylo. No já to nejsem, protože by byly dva killy, že jo, kdybych to byl. Dolané, Mekané, kde jste byli, Brané? My jsme, já jsem byl teďka nahoře vpravo a čekám na medbay, na scan, a teďka na něj obupřenu, a někdo to byl, protože... Já jsem se tam skenoval. Jo. Dolan tam byl 100%, ale Miken tam přišel jako poslední, takže to klidně mohl být on. Já jsem byl teďka s váma celou dobu. No, přišel jsi sem před 20 vteřinama. No, celou dobu asi ne, Miken teda. Přišel jsi před 20 vteřinama. A byl tady Dolan celou dobu a... A Kamel byl na větě. A Bubble. A Bubble a viděli Dolan tu byli celou dobu. My jsme ale s Bubblem běželi ale spolu ven. Jak spolu ven? No. Bubble, můžeš to potvrdit? Byl ne, my jsme běželi spolu ven z... Jak jsme dělali nahoře tu kartu a potom to IDčko. V... Tam jak já je... Já jsem IDčko nedělal. Ne, ale jsem dělal já ty demente. A ty no, Bubble, můžeš dát alibi Mekanovi nebo ne? Jako já si nespomínám, že byl se mnou, ale já jsem vyšel ven a šel jsem nedělat, jak kdybych no. Dáváš to číslo, trrr, ať máš stejné. Myslíš teplotu? Reaktory, viděli jste tam ještě někdo Kamela nebo ne? Já jsem byl na reaktoru na Vabo solo a Kamel tam se mnou nebyl. A napravo to opravo kdo? Já jsem tam opravo napravo. A viděl jsi tam koho? Nikoho. A, vlastně. Počkej, takže to jsme jako jenom dva lidi běželi. A za mě Bubble a Dolan je čistý. Bubble běžel sám dolů. Dolan je určitě čistý, protože já se teďka čekám na scan a Dolan tam byl přemýšlený. A Trajeho jste viděli nebo ne? Nemůže to být self-report? Trajeho jsem neviděl nikdo. Jako může no, ale já jsem to viděl na kamerách to tělo. Já jsem Trajeho viděl, když jsem šel k tomu reaktoru, tak on vycházel z medbe. To je jediný, co jsem viděl. Počkej. Já se nezdám Mikem. Medbe nebyl, mám takový pocit Dolane. No, posledních 20, já jsem ještě nemluvil. Jenom, no. Kdy Traja říkal, že opravoval ten blbo, tak mohl vycházet z medbe. Já jsem z medbe nevycházel, tak ono. Bronko mluví, guys. No tak no, začal... někde zprava si běžel, ale nevím, jestli to bylo. Bronko řekni, no. Jo, nechte okay, mluvit Bronko. Já jsem nikoho neviděl, já jsem dělal tásky vlevo dole, čekal jsem, jestli mi nikdo nečísuje, nikdo mě nečísoval, udělal jsem si tam tři tásky. Dávám skip, ale pravo dole jsem tě neviděl, že to není Dolan, levo protože jsem se z Dolan nevzal. Jako takhle, pokud to nejsou dva razy, pokud teďka nepadne double kill, tak jsme úplně v chillu. Dolan to není, no. Padne, tak musíme poslat Bubble. Fokus na tásky. Teda Bubble, Freeze, sorry. Nechci běžet s Mikenem, nebo takhle, abych mohl běžet s Mikenem. Kámo, WTF, Bubble... Miken se mi kurva nezdá. Teďka podle mě někde někoho kuchnu, jdu hledat. Asi ne. Nevím, Miken se mi nezdá, hoši, Miken se mi nezdá. Miken se mi kurva nezdá. Miken byl tady dole, když tady bude mrtvola, tak... Ale jako už jsme stejně vyhráli. Protože máme finishnutý tásky. To je jasný. Hoši, tak... byl jsem úplně vpravo dole, jak se tam dělají ty listy a takový věci. Přišel dole, jakoby pod medbeje. Dělal si task, pak najednou se vyplo světlo a já jsem jakoby chtěl běžet doprava a Dolan stál chvíli na mě a najednou jakoby mě zmizel, že prostě jsem neviděl, jestli šel doprava nebo doleva, tak jsem se snažil najít ještě v té místnosti vpravo dole a pak jsem se řekl fuck it, že půjdu dělat poslední task vedle dalekohledu a najednou vole jdu a mám tam report a je tam mrtvej Dolan. Takže tam někdo tam musel doběhnout z medbeje, nebo prostě ne, daleko hledu. Já, ale Traje Bubble. Já, ale jsem vlevo dole. A Traje se mnou tam byl houtučku. Taky. Jo, já jsem potkal taky Traje v houtučku, já jsem dělal ten trash. Ne, asi tak před 15. Hele, takhle reálně, máme skoro všechny tásky hotový. Kdo nemá tásky? No jako mě všichni. Jeden možná. Takhle, ty tásky doděláme. Opatře, ty seš mrtvej, ty nemluvíš. Jo, mrtvý nemluvíš. Jakože já si myslím, že nejvíc safe play je teďka zavít Aleše, protože ho může být ten druhý vrah a pak dodělat tásky. Ale jako může nejlepší safe je skipnout. To je druhá možnost. A já si myslím, že to je Miken. Aleš, vole, já bych to skipnul. Tak ty vole, ne, jako, nejsem no, to, jako, že jo? My nevíme na 100%, že to je ten vody, jako jestli ty vrali hrajou mega clean, ale jako, taky si myslím, že to je spíš každý jeden kill. To by padly teďka dva killy a... Já si pravda. Já jsem chtěl říct, že bychom na to podle mě už měli být schopný přijít teda, kdybychom přemýšleli, ale já teda taky skýt. Já si myslím, že to je Miken, já si 100%, já si 99% že to je Miken. Tak vám to jebe na hlavu úplně, já jsem tam byl zlovo strém. To jo, ale proč ho notovat, prostě doděláme tásky. Já jsem tam byl strém vlevo. Je to Miken. Za mě je to Miken. Kdo má tásky? Kdo nemá hotový tásky? Za mě je to Miken, 100%. Já nevím, já si myslím, že to je Miken prostě. Raz, dva, tři, čtyři, bylo nás 6, ne? Dva lidi jsou pryč a dělají tásky. Pokud se tohle pohne, tak je to Miken.
Jo. Je to Miken. Jo, čurák zasranej, zmrt vyjebanej, čurák! Kámo, poslouchej mě, tak teďka tady byl fail double kill, kamaráde. No joke. My jsme, já jsem teďka byl celou dobu na kamerách a byli tam tři lidi, kámo. Fuj. Jsem nahoře vlevo, myslím, že to bylo jasné, Rocko, Vincent a Freeze. A já jsem teďka běžel udělat normální elektriku a víš, jak ty jsi říkal, Tré, předtím to zbytlo na tykou, jak dáváš to. Mikene, seš to ty, jsi posral, ne, ty vole, fail double kill, když umřel Aleš, no tak to asi ne, poslouchej, poslouchej, ale ne. Už to Mikene na to urychlem. Kámo, pičovina, teďka když je vodej, tak jsme prohráli, protože jsme dva kilaři ještě bez kouší, vole. A já jsem udělal Mikene, tak jsme vypínal světla, ty retarde. To jsem nebyl já, to byl ten předtím. Ale to bylo Roko. Byl tam Aleš. Mikene, byl tam Aleš. No, jak chceš říct, jo, či jsem tam ty, já, ty, ne, ale... Ne, seš to ty, no je to Vincent, je to Vincent. Ne, je to Vincent, je to Vincent. Ten to je. Kámo, cože? Já jsem spamoval report. Kdo nemá ta? Mě chybí ten 10 minutový. No, je to Miken. Tady možná Mikena doby dělá tasky rychle. No nic, já tu Vincent. Voutujete mě a prodali jste, bez pičoče, yeah, dva vrazy a byl to Brunka a Vincent a dojbali double kill. Traje, koho votuješ? Tebe, Mikena vole. Je to Miken nebo Bron, byli jsme tam my čtyři na kamerách, chtěl jsem opravit světla. No. Ne, to určitě Miken, protože Miken říká totální strašku, kamo. Kdybych to byl já, tak zabiju na začátku dola, než jsme se potkali. Ne, Traje, ono to fakt vypadalo divně, protože já, Bron a Aleš jsme tam stáli a koukali všichni na Mikena, protože jsme měli hotový tásky. A já se dělal celou kamery a já bych se ani nedivil, kdyby to byl jako Bron. Já si jsem Miken, já si třeba na 90% jistý, kámo, protože ty vole. Nebo Miken na 100%. Prostě si vymyslel totální sračku, protože už jeden killer musí být out. Jeden killer je out 100%. Kámo, Miken, co jsi to zkoušel, ty kámo, to nesáším! Vory, ty jsi nejvíc, že už leskunda, fakt, ty killer, chcipni.